Já vás vítám po dlouhé době u nového videa. Právě jdu z plážičky. Počkejte. Je za mnou. Jo, samozřejmě zdraví i můj bratr. Počkejte, ne, vy ho nevidíte. To prekýnka. Tady, za mámej. Tak. No a je to tady mega dobrý. Musím vám udělat room tour. Sice už jsme tady, už je čtvrtek a v sobotu odjíždíme. Ale prostě musím udělat room tour. Sice takhle pozdě, ale však to nevadí. No a je to tenhle short a mega se to. Posílala jsem na Instagram různý fotečky, bla bla bla. A je to tady mega hezký, takže vám jdu něco natočit. Takže tady je takhle plážičky, moříčky, takhle stromy, takhle na volejbal, písek, restaurace. Ono je to mnohem větší tráva, takhle. Tamhle brácha s naším lehátkem, co nám tady reálně jakože, počkejte, ty lehátka nám tady jakože reálně půjčily, takže love you. No a je to tady mnohem větší. Je to takový i VIP, že my máme, jakože ono to má každý. Tady nejsme jenom my, co to máme s těma bazénkama. Přiblížím co nejvíc, ale prostě tady, počkejte, ono se s tím asi nejdá zacházet. To ohraničený, prostě je bazén. No, nevím, jestli to bude úplně kvalitně, jak jsem vám to ukazovala, ale skoro každý tady má bazén, ale ne každý, jakože každý vlastní bazén, ale ne každý, někdo třeba ne. Ale my ho zrovna máme a jsem za to mega ráda. A je to úplně estetický a jsem za to mega ráda. V téhle části to není. Co to je? Jo, aha, já to musím trošku zdálit. Jo, tamhle je dálko. Týhle zdá, to není úplně hezký. Jsou tady kytičky. Jo, teď vám možná budu moc to svět natočit to. Jo, a není to z téhle vzdálenosti moc hezký týdní. Jo, a mám novou taštičku, kterou jsem vám ještě neukazovala. Je to taková dobrá. Je tady sluníčko, takže nevím, jak to vidíte. No, je úplně estetická a mega se mi líbí. Tady mám bočník. No a jdu si. A na sobě mám tenhle nový klobouček a mám na sobě plavky. A lidi právě jste mi málem spadli s tabletem. To by bylo estetické. Takže pardon, málem jste mi spadli s tabletem, ale pardon a chytla jsem vás. Ale je to mega estetické. No a tady v téhle části to sice nebylo. Takové obyčejné stršeň. Jo, tady. Dobré. Jo, tady vám budu moc natočit, tak je to jakože ty ohraničený sloupy, tak to dělají ty bazény. Části se to zdá obyčejně, ale až vám natočím nějaký ty uličky různý a náš pokoj a náš bazén a ty uličky nějaký, protože tam je kytek a je to mega hezký, takže jdu točit trošku sebe, ale hlavně tady ten kraj. A vlastně budu, nějaký lidi, a budu, jo, já vám něco ukážu, že vidíte tohle, tady takhle, tak já myslím, že to je hřbitov, reálně. Ale on to hřbitov není. No, je to mega estetické. Takže budu točit chvilku sebe, ale hlavně tady ty krásné uličky. Takže jdu na to. Tohle můžete znát moje nejlepší pozadí. Já miluji takhle se natáčet nohy. Samozřejmě jsem opálená mega. Kamy tady, tamhle ty kytky, je to mega estetické tady. Tenhle, takže on to je takový poloblok. Já jsem vám nejradši natočila celý tady, celý tady to publikum, jako celý tady ten svět hezký. Mají hrozně ráda, ale má to takový háček. Ono to je takový tady až moc velký a já nevím, jestli bych to stihla. No, nevadí. A mají ty skvělý snídaně, skvělý večeře.
Je to tady božské. A úplně to tady miluju. Já jsem si. Jdeme tady ve stínu. Ty můžete kousek možná. Tady. Jo, tady vám to ukážu. Jo, takhle každý má, ne každý má to. Takhle je bazén a jakože pokoje a potom nahoře. A to nemají ten bazén. A oni do toho dolního bazénu vlastně nemůžou. Takže je to takový blbý. A já jsem ztracená, protože jsem ztratila bráchu. Super. Ale jdu vám natáčet ty uličky. Jo, víte, co je nejvíc estetické? Že oni tady něco roste. Tady třeba rostou limetky. Počkejte. Limetky. Jo, já se vám radši to. A teď jdeme nahoru. Jo, tamhle Ondra už dobrý. Může třeba kokočárky, třeba moje mamka co bylo? Jejda. Třeba moje mamka s potřebuje v kočárkách a tak. Tahle je takový obyčejný už. Ale ono i víc, třeba když jdeme na snídaně, tak jdeme víckrát a tak. Tohle. Takhle nemá každý bazén, vidíte? Tyhle třeba bazén nemají. A to jsou ty lidi, těma lidma, kteří mají bazén. A my máme nad sebou taky lidi, kteří nemají bazén. A oni jsou nad váma, ale nemůžou do toho bazénu, jenom my, takže je to skvělé. A my máme ten bazén a mě to je mega estetický. Jsou tady různé kytky a všechno možné tady. Tady jsou limetky, levandule, paní. A je to mega estetické tady. Super. Jo, tady to mega. Jo, vidíte, co tady ještě roste? Teď si nemůžu vzpomenout, co to je, ale je tohle. Takže kdo to ví, tak mi to určitě napište do komentářů. Budu za to velmi ráda. Tady 1, 2, 3, 4, 5 veřejných bazénů. A já vám teď ukážu jeden z nich, který je veřejný. Takže jsme šli trošku jinudy, jak by jsem vám ukázala ty 2. A ještě 3. a ten 4. Tady máte. Je přímo u našeho hotelu. Je lehátka. Je lehátka a mega estetické. Další bazény, kytičky. A tady je to asi nejvíc hezká část. Můj bratr. A je to mega estetický. Jo, tady je to takhle ohraničený těma pránkama. Co? Jo. A je to mega dobrý, takže... Můj bratr právě šel točit tour a má být potichu, tak radši... No, mám pořádku a jsme dobrý. Kaboučík, vidíte to? Kde je? Kde je? Samáčko. Zatím čau a těšte se na room tour. Čau.